No nevím. Strašně drzí. Cigáni, tvoje matka. Nám by se to vybilo, kdybych to tady neudělala. No. Nevadí, co? Hlavně nekouř na tom, že jim dej sem. Sofie. A jo, a čekám, je už to omezení? Jo. Jo. To už je jedno. Lidi, posledujte čísla. Pička, tvoje matka. Who broke? Nečti to. Nečti to. Radši ne. No právě. You have... Nepište... Bachtále. Karen Thailand. Nepište anglicky. Nebo ministr Don't read anglicky. me in English. Tvoje matka je piča, tvoje... Tvůj fotr. Jak vždycky, ale baba, tata, tvoje tata. Jak Katrina, tak vždycky tvůj fotr. Ačkej, jak říkali to slovo? Hulajs. More, hulajs. Kundy prašivý, zmalovaný. Ale my nejsme zmalovaný, my jsme natural. My jsme naturál. Takže tak. To jsou ty věci. Čak to si udělám zítra. Nebo večer až. Kolik mám tak jít? Zdejte na tady toho vypravy a vypravujte se na mě. Kdo mluví, nebo ty? Je to holka, Bára. Mluvíš? Říkaj, čau, Báro. Co Nikolás? Já jsem slyšela, že se bavíte. Halo? No, kdo to? Jseš to ty, Báro? No, kdo to? Ty se bavíš s Nikolasem? Ne, to v piču. Ne, nebavím, proč? No jako že jako co si dovoluješ o něm mluvit. Kdo o něm mluví? No ty o něm mluvíš. A co o něm mluvím? No prostě mluvíš o něm pičoviny, chápeš? A co mám dělat? A jak, co máš dělat? Tak on taky mluví pičoviny. Hej, ale tě rozkopu. Teď se pobojím. Hej, ale ty nezahrávej si se mnou, fakt jako ne. Nedělej to. No, spíš ona agresivně nadělá, ne? A co teď se s tím klukem jebeš? Vyrušila jsem vás. Jo, teď jsme to jebali. Určitě. Děkuji za rušení. Až něco potřebuješ? No, my slavíme nový rok. Počkej, musíš si vypnout mikrofon a poradit se Prostě já ti a kdo si vypíná mikrofon? Kokota. No, Prostě já ti říkám, nezahrávej si, nebo přisám, že zdechneš na místě. Píčo, Marek, ty víš, mám dost. Dejte ty tabletky, píčo. Dobré, a dál? Jak jako dobrý a dál? To by to nestačí? Chceš to fakt zažít, aby ti to stačilo? Co mi má stačit? A co mi má stačit? Če? Nemluv jak pes. A kdo ty se bavíš hezky, ne? A víš, že Nikolás horoskope? Tak ať jestli je taky chlap, tak ať furt mluví a nic nedělá. A jestli je taky chleba, co si hraješ na ostravačku, nebo jako jak? A papám. A kdo na něj ostrava k pičo? Hulajs. Já jsem byl v Ostravě. Če, děláš frajerku a tam si utíkala. A kdo, a zase tady ta kota. Kdo to je? Já nevím. No, děláš frajerku jenom po telefonu a utíkáš v realitě, ne? A kdo utíká? Je to taky hulajs? Je to taky? Taky? Tak. Tak jsi v piču, když ti tak věříš. Ona, Kdo to je? já nevím. Hej, ale furt si budeš zahrávat. Jo, ty taká frárka se neumí zavolat přes normální číslo. Ale přes celková. No, ale tak nepotřebuješ si měl moje číslo, ne? Dobrý, tak běž utíkat tam. Utíkej třeba na šalinu, později. Nevolej. Chazmrkár. Čus lachtar, už jsme volali.